V Pardubicích se doprodávají lístky na For Fans? Sakra, tady už jsem byl. Tak jo, dneska už to valím. Dobrej, máte lístky? Sorry kamaráde, dneska byl super den, tamhle ten si je všichni koupil. Čau. Nechcete dopadnout jako Filipko? Běžte na stránky www.forfans.cz a určitě si zakupte lístky, dokud jsou. For Fans se bude konat od 4. do 5. října 2014 v areálu PVA Expo Praha Letňany. Už se těším na to, až si popovídáme a všechno, co budete chtít, teda skoro všechno, samozřejmě. Takže díky, že jste se dokoukali, běžte na www.forfans.cz, kupte si lístek, dokud ještě je, a čau.